Hezký večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pátek 22. května 2020, už je pozdě, tak vám děkuji za to, že jste vydrželi a že stále máte zájem o informace o to, co se děje ve světě. Přeji vám příjemný poslech a dáme se do toho. Začneme na serveru Outsider Media událostí, která je velmi významná a která svědčí o tom, že se ledy konečně začínají hýbat a bažinám už skutečně zvoní hrana. Tyler Durden. Další důkazy, že Biden je vinný za to, z čeho byl falešně obviňován Trump. Zveřejněné telefonické rozhovory Joe Bidena s dřívějším prezidentem Porošenkem prokazují typické ujednání něco za něco. Na jehož konci bylo uvolnění ukrajinského generálního prokurátora Viktora Šokina z funkce. A to třeba, že, jak Porošenko připustil, neudělal Šokin nic špatného. Půjčka miliardy dolarů od USA, se kterou se Porošenko v lednu 2018 chvástal jako svým osobním úspěchem, však pro něj byla za propuštění nevinného člověka z funkce dobrou i výhodnou cenou. Šokin vyšetřoval ukrajinskou energetickou společnost Burisma, která si najala Bidenova syna Huntera a ustavila jej dokonce členem své správní rady. Šokin zahájil své vyšetřování proti zakladateli společnosti Burisma Mikoli Zločevskému, který v době, kdy vykonával funkci ministra ochrany ekologie a přírodních zdrojů, dal firmě Burisma právo těžit na Ukrajině ropu a plyn. V lednu 1919 Šokin prohlásil, že Zločevský se v době svého působení ve funkci ministra ochrany ekologie a přírodních zdrojů dopustil celkem 5 trestných činů, a to praní špinavých peněz, korupce, nezákonných peněžních převodů a profitování z nastrčených neexistujících společností. Zveřejněné rozhovory začínají 3. prosince 2015, kdy dřívější americký ministr zahraničí John Kerry začíná aranžovat budoucí propuštění Šokina z funkce, když se o něm vyjadřuje jako o člověku, který blokuje zavedení pořádku v úřadu ukrajinského generálního prokurátora, a dodává, že Biden, tehdy viceprezident USA, je tímto velice znepokojen. Na což Porošenko odpovídá tak, že nově přeorganizovaný úřad generálního prokurátora nebude schopen sledovat korupční kauzy a že může být docela obtížné vyhodit Šokina z funkce, aniž by k tomu byl důvod. O něco později, 18. února 2016, to je méně než 3 měsíce po Kerryho telefonátu, sděluje Porošenko přece jen pár v uvozovkách pozitivnějších zpráv. Včera jsem se setkal s generálním prokurátorem Šokinem, říká Porošenko, a třeba, že proti němu nemáme žádná korupční provinění nebo fakta, že by něco dělal špatně, požádal jsem ho, aby rezignoval. Nakonec našeho setkání mi Šokin slíbil, že mi předá prohlášení o své rezignaci. No a před hodinou mi to písemné prohlášení o své rezignaci odevzdal. Na což Biden odpověděl: souhlasím. O 4 týdny později, 22. března 2016, Biden říká: řekněte mi, že už existuje nová vláda a nový generální prokurátor a já jsem připraven podepsat náš veřejný závazek na půjčku miliardy dolarů. Porošenko odpovídá, že jedním z hlavních kandidátů, který má Šokina nahradit, je Jurij Lutčenko, který později prohlásil, že Biden a jeho obchodní partneři dostali od společnosti Burisma miliony dolarů jako náhradu.
A pak 13. května 2016 gratuluje Biden Porošenkovi k novému ukrajinskému generálnímu prokurátorovi s tím, že bude nutné, aby pracoval rychle a nahradil všechny škody, které Šokin způsobil. A já jsem člověk svého slova, dodává Biden. Nyní, když je nový generální prokurátor v úřadu, jsme připraveni podepsat vám garanci na půjčku ve výši 1 miliardy dolarů. Načež Porošenko děkuje Bidenovi za podporu a dodává, že šlo o velmi náročný úkol a nesnadnou práci. Mezitím v únoru letošního roku sepsal v Kyjevě Šokin trestní stížnost na Bidena, ve které stojí. V období let 2014 až 2016 prováděl můj úřad generálního prokurátora Ukrajiny předběžné šetření řady vážných zločinů dřívějšího ministra ekologie Mikoly Zločevského a ředitelů společnosti Burisma Holding Limited Kypr, jakož i správní rady této společnosti, jejímž členem je též Hunter Biden, syn někdejšího místoprezidenta Spojených států. Toto vyšetřování zhora uvedených zločinů bylo prováděno v přísném souladu s trestním právem a pod mým osobním řízením coby generálního prokurátora Ukrajiny. Můj pevný osobní postoj v této věci a můj osobní tlak na to, aby byla rychle a objektivně vyšetřena, což mělo vyústit v obvinění a případně i vzetí do vazby provinivších se osob, vyvolal v Josephu Bidenovi vůči mně krajně nepřátelský postoj, který jej vedl k tomu, že ve svých osobních rozhovorech s vedoucími činiteli Ukrajiny, jakož i ve svých veřejných projevech, kategoricky požadoval mé propuštění z funkce generálního prokurátora Ukrajiny, a to výměnou za půjčku 1 miliardy dolarů poskytnuté Spojenými státy ve prospěch Ukrajiny. Jak je možné, že není Biden dosud vyšetřován? Táže se autor článku, jehož zdroj je na Zero Hedge a který přeložil pan Lubomír Mann. A na tuto otázku můžeme odpovědět něco v tom smyslu, že všechno má svůj čas a že pana Bidena už vyšetřování čeká asi velice záhy a že už ho nemine, protože, jak všichni víte, tak pan Porošenko, který je druhým aktérem této kauzy, už vyšetřován je. Ukrajinská prokuratura ho začala vyšetřovat pro vlastizradu a ta zpráva se, myslím, poprvé objevila 20. května. A na serveru Outsider Media ještě zůstaneme a podíváme se konečně na článek, na který soustavně už několik dní zapomínám, ale jeho obsah je důležitý, tak se do něj pustíme. Biologické zbraně USA a lež kazašského ministerstva zahraničních věcí. Naše vyšetřování zaměřené na vývoj biologických zbraní v americké laboratoři v Kazachstánu vyvolalo velký mezinárodní skandál. Své protesty vůči přítomnosti amerických vojenských biologických objektů v SNS vyjádřila Moskva i Peking. V odpověď USA prohlásili, že odmítají obvinění z úniku viru COVID-19 z laboratoře v Alma-Atě. Kazašské ministerstvo zahraničí se vše pokusilo přímo popřít a prohlásilo, že Alma-Atská laboratoř je plně ve vlastnictví Republiky Kazachstán a v současnosti je financována výlučně ze státního rozpočtu. Všichni její pracovníci jsou domácí odborníci a jakékoliv práce tam prováděné jsou pod kontrolou ministerstev. Ale to už rozčílilo přímo kazašská média, která provedla sérii šetření a dokázala, že jejich rodné ministerstvo zahraničí mírně řečeno lže.
Američany, kteří se vlichotili financováním, pustili tak trošku se porozhlédnout, v uvozovkách samozřejmě, po laboratořích Kazachstánu a oni se hbitě všech těchto objektů v uvozovkách zmocnili. Takže centrální referenční laboratoř v Alma-Atě sice formálně zůstala ve vlastnictví Nursultánu, stejně jako dalších 5 podobných center, ale reálně jsou pod kontrolou americké armády. Kazašské ředitelství fakticky neřídí CRL, ale americký úřad střediska pro kontrolu nemocí v čele s podplukovníkem Danielem A. Singrem, dříve sloužícím v rozvědce. Kazaští novináři již dříve zveřejnili přiznání kazašského v uvozovkách ředitele střediska pro zvlášť nebezpečné infekce, jehož součástí je CRL, Jerubájeva, že Singer a jeho tým řídí úplně všechno, od sezónního sbírání a zkoumání klíšťat do provádění inspekcí oblastních nemocnic. V březnu američtí vojáci dokonce nevěděli nic lepšího, než jménem střediska pro zvlášť nebezpečné infekce, jehož součástí je CRL, vypracovat zprávu a doporučení pro kazašskou vládu. Myslíme si, že za tak úspěšnou v uvozovkách aktivní operaci byl podplukovník Singer jistě odměněn. Větší část financování CRL zajišťuje agentura pro odstraňování hrozeb Úřadu obrany USA, bývalá agentura speciálních zbraní. Podle údajů novinářů vyčleňuje kazašská vláda na biologické výzkumy v Kazachstánu méně než 700 tisíc USD ročně, zatímco Úřad obrany USA do 2 milionů. Po prozkoumání vědeckých časopisů se podařilo najít zmínky o více než 30 projektech Úřadu obrany v Kazachstánu, kterých se účastnilo 31 zahraničních vědců. A skandální projekt Gavina Smitha na výzkum koronaviru je pouze jedním z těchto 30. Alma-Atě například pracoval celý oddíl vojenských biologů ze zdravotního střediska válečného námořnictva USA, Silver Spring, stát Maryland, v čele s kapitánem 2. stupně Ellenem Richardsem. Je zajímavé, že profesor Smith dříve zkoumal koronavirus v těsné spolupráci s filiálkami tohoto námořního střediska v jihovýchodní Asii. Kromě toho novináři objevili v kazašské laboratoři stopy po odbornících z biologického střediska armády Velké Británie ve městě Portendown a Institutu mikrobiologie německého Bundeswehru v Mnichově. Byly nalezeny dokumenty svědčící o tom, že výsledky výzkumů byly v Kazachstánu předávány k dispozici Centrálnímu velitelství ozbrojených sil USA, CENTCOM, ve státě Florida. Tato armádní struktura odpovídá za provádění vojenských operací v Afghánistánu, Iráku a Sýrii. To právě ji v Íránu po vraždě generála Sulejmáního označili za teroristickou organizaci. Kromě střediska pro obzvláště nebezpečné infekce, američtí odborníci pracují ve vědecko-výzkumném ústavu problémů biologické bezpečnosti. Tam probíhal výzkum koronaviru. V Národním středisku biotechnologií, Národním veterinárním referenčním středisku a v řadě dalších míst. Všechny tyto objekty začaly dostávat granty z Úřadu obrany USA v letech 2000 až 2010 a potom plynule přešly pod kontrolu amerických vojáků. Přestože se kazašské ministerstvo zahraničí pokouší všechny přesvědčit, že je stále ještě má pod svou kontrolou. Reálnou kontrolu prací přímo na místě provádí oddělení agentury pro snižování hrozeb
která se nachází na velvyslanectví USA v Kazachstánu. V jejím čele stojí podplukovník Stephen Calder. Pravidelně do Kazachstánu přijíždí také pracovní skupina vojenského výboru Senátu a armády USA, kontrolující účetnictví a dodržování nařízení schválených Washingtonem. Naposledy podobná komise do Alma-Aty přijela v srpnu 2019 v čele s Jacqueline Kerbrovou ze senátního výboru, která se specializuje na programy biologické války. Kromě toho se novinářům povedlo zjistit příjmení téměř 10 důstojníků armády USA a Německa, kteří pravidelně navštěvovali chráněné biologické objekty v Kazachstánu. Tyto biologické výzkumy jsou součástí programu Úřadu obrany USA zaměřeného na studium nemocí charakteristických pro region a živých organismů, které mohou sloužit jako jejich přenašeči. To oni jsou základem provedení biologické války v regionu. Součástí takové války může být vytváření kontrolovaných ohnisek infekčních onemocnění v regionu poškozujících stát / oběť bez vyhlášení otevřené války. Úspěšné vedení biologických programů USA v institucích formálně náležejících Kazachstánu je podmíněno nejen hloupostí úředníků, ale také finanční zainteresovaností řady osob. V této souvislosti se ozývá jméno ředitele referenční laboratoře Toktasina Jerubájeva a šéfky Úřadu pro mezinárodní spolupráci kazašského ministerstva školství a vědy, kterou je Gulnara Aubakirova. U všech je možné vysledovat pochybné finanční vazby na americké struktury. Navrhujeme představitelům Kazachstánu, aby se přestali tvářit, že je všechno v pořádku a přestali se pokoušet skrývat tu skutečnost, že USA má pod kontrolou řadu biologických objektů v Kazachstánu. Podle našich informací se velvyslanectví Kazachstánu v Moskvě pokusilo objednat si materiály na obranu biologické laboratoře v Alma-Atě v řadě ruských médií. Máme k dispozici kopii instrukce s návodem pro novináře, jak osvětlovat tuto věc, a fotografie, které zákazník předává najímaným korespondentům. Pokud kazaští diplomaté budou pokračovat v podobné nepřátelské činnosti, zaměříme naše příští vyšetřování na tato fakta, což bude mnohé mrzet. Článek vyšel na serveru Ruskaja Vesna, přeložila ho paní Irena, zřejmě paní Irena Anery, a jeho autorem je pan Jan Ostroumov a fakta v něm uvedená potvrzují to, co víme už dlouhou dobu, a sice, že Spojené státy americké mají v mnoha zemích na světě přímo rozesety biologické laboratoře, které se tváří, jako kdyby pracovali pod hlavičkou toho, kterého státu, ale ve skutečnosti v nich pracují Američané a provádějí tam své výzkumy. Možná si vzpomenete, je to tak 2-3 roky, co jsem přinášela obsáhlou informaci o tom, jak operují američtí vědci v Gruzii. A také na Ukrajině mají laboratoře a tím to ani zdaleka nekončí. Víme, že i v Číně ve Wuhanu se pracovalo za americké peníze. Další článek nám doplní informace a naznačí trendy, pokud se týká pana Bidena a také co se týče koronaviru. Vyšel na iDnesu. Biden je pedofil a koronavirus zázračně zmizí. Trumpovi synové pobouřili USA. Synové amerického prezidenta Donalda Trumpa o víkendu vzbudili rozhořčení poté, co jeden z nich označil demokratického kandidáta na prezidenta Joea Bidena za pedofila, osahávajícího děti, a další uvedl, že koronavirus po volbách
Irách zázračně zmizí. Biden se proti tvrzení ohradil s tím, že Trump má na svědomí 10 000 životů Američanů, protože pandemii zanedbal a nyní se snaží odvést pozornost. Donald Trump mladší v sobotu zveřejnil na Instagramu meme obrázek, ve kterém naznačil, že někdejší viceprezident Biden je pedofil. Eric Trump stejného dne v rozhovoru prohlásil, že demokraté používají koronavirus, jenž v USA připravil o život už téměř 90 000 lidí, k politickému zisku. Poté, co se na oba sourozence snesla kritika, Trump mladší uvedl, že o Bidenově pedofílii žertoval. Na demokratického kandidáta na post prezidenta ale okamžitě zaútočil znovu. Na Twitteru zveřejnil sadu fotografií z různých ceremoniálů, na nichž Biden podle Trumpa juniora osahává malé děti. Žádná manipulativní taktika nezmění fakt, že téměř 90 000 Američanů zaplatilo životem za zanedbání koronavirové pandemie Donaldem Trumpem. To kvůli němu trpí i ekonomika, kterou po Obamově administrativě zdědil v prosperujícím stavu, reagoval na obvinění Biden. Biden čelí sexuálnímu obvinění, které proti němu v březnu vznesla někdejší pracovnice Senátu Tara Reidová. Ta tvrdí, že ji Biden v roce 1993 sexuálně napadl přímo v budově Kapitolu. Z nevhodného a obtěžujícího chování Bidena nařklo i několik dalších žen. On však veškerá obvinění popírá. Také proti prezidentu Trumpovi vzneslo obvinění ze sexuálních útoků už více než 10 žen. Poslední z nich je zatím novinářka E. Jane Carrollová, kterou měl v 90. letech znásilnit v obchodním domě na Manhattanu. Šéf Bílého domu nicméně incident popřel s tím, že se s novinářkou v životě nesetkal. Podtitulek: Koronavirus není hoax, opáčil Biden. Trumpův prostřední syn Eric nezůstal za bratrem pozadu a v televizním rozhovoru pro stanici Fox News v sobotu večer prohlásil, že demokraté používají koronavirus k získání hlasů v podzimních volbách. Dobře se dívejte, budou to používat každý den. Ode dneška až do 3. listopadu budou mluvit o koronaviru. A po 3. listopadu najednou koronavirus zázračně zmizí a všichni budou moci zase otevřít, prohlásil Eric Trump. Toto tvrzení je však v přímém rozporu s prohlášením předních amerických epidemiologů a dalších odborníků. Většina z nich podle magazínu Business Insider očekává, že druhá vlna infekce do USA dorazí právě na podzim. Biden mu odpověděl s tím, že země zažívá největší krizi v tomto století. Eric Trump tvrdí, že koronavirus je pouze politický hoax, který zázračně zmizí. Je to neuvěřitelně bezohledné, vzkázal Biden. Myslí si, že připraví Donalda Trumpa o jeho největší nástroj, kterým je schopnost zaplnit arénu 50 000 lidmi, řekl Eric Trump, jenž zastává pozici viceprezidenta ve společnosti The Trump Organization. Prezidentu Trumpovi se ale ve skutečnosti takovou masu lidí přitáhnout nepodařilo. Opakovaně se sice chlubí, že se jeho předvolebního shromáždění ve státě New Hampshire zúčastnilo více než 50 000 návštěvníků. Aréna, kde se setkání konalo, má ale kapacitu jen 11 700 diváků. Podtitulek: Trump se snaží přenést pozornost z pandemie. Agentura AP v pondělí napsala, že Trump oprašuje přístup, který mu v roce 2016 pomohl porazit někdejší demokratickou kandidátku Hillary Clintonovou.
posledních dnech se snaží vykreslit letošní volby jako souboj mezi nečestným představitelem vládnoucí elity a politickým outsiderem, který je cílem útoků, protože se postavil systému. Podle AP je však tentokrát tento takzvaný outsider prezidentem Spojených států. Trump a jeho poradci se podle AP usilovně snaží přenést pozornost z pandemie a tak znovu nastartovali svoje stroje na mlhu. Tuto jejich snahu ještě zesilují konzervativní média, stejně jako tomu bylo při vyšetřování vlivu Ruska na poslední prezidentské volby či během vyšetřování údajných Trumpových pochybení, které vedlo k ústavní žalobě na prezidenta. V rámci této strategie se již soustředili na zveličování obvinění, že Bidenův syn Hunter těžil z toho, že jeho otec zastával v minulé administrativě pozici viceprezidenta. Trump k tomu nedávno přidal Bidenovi vztahy s Čínou, která podle prezidenta nese plnou vinu za šíření COVID-19. Tedy ten konec, to je opravdu ukázka práce mainstreamových médií. Bez uzardění tady píší o tom, že byl Trump obviněn, jako kdyby nebylo prokázáno, že to obvinění bylo křivé, a vyjadřují se tak, že to na něj opět háže špínu. Jsem zvědavá, co si počnou všichni tito takzvaní novináři, nejen vzhledem k tomu, že jakmile bažiny budou odstaveny od moci, tak všichni, kdo jim stranili, to znamená prakticky celý mainstream, půjdou nejspíš od válu, ale domnívám se, že vzhledem k ekonomické krizi, která bude s největší pravděpodobností hodně hluboká, pro tak velký počet v uvozovkách novinářů, jaký operuje dnes ve světě a samozřejmě i u nás, rozhodně nebude místo, nebude práce. Skutečně jsem zvědavá, jestli v tu chvíli prozřou, nebo alespoň někdo z nich, anebo nevím, co budou dělat, ale domnívám se, že v oboru práci rozhodně nenajdou ti, kteří takto nestydatě lhali celá léta, tak ti vůbec ne, ale jak říkám, domnívám se, že teď udělám hrubý odhad ze současného počtu novinářů, jich bude potřeba třeba 10 nebo 20% pouze a možná ještě méně. Vždyť se na to podívejte, kolik je všude kolem zbytečných všelijakých médií. Jinak pokud se týká amerických státních elit a jejich odstavení od moci, tak budou voleny různé prostředky podle toho, co ten, který Pindos, jak jim říkají v Rusku, spáchal, ale zřejmě velmi důležitou platformou budou kauzy spojené se zneužíváním dětí a bohužel nejen zneužíváním pohlavním, ale i dalšími zvěrstvy, o kterých jsme už dříve hovořili, že v kruzích, v těch nejvyšších kruzích jsou běžným způsobem, jak si získávat energii. Mám na mysli pití krve, pití lidské krve, zejména pití krve malých dětí a také někdy dokonce jedení lidského masa, přičemž tomu pití krve těch dětí předchází brutální a naprosto nepředstavitelné mučení těch ubohých lidských drobečků, tvorečků. Zdá se, že je to na spadnutí. Víte, že zhruba před 2 lety byly prostřednictvím WikiLeaks vyneseny informace ohledně takzvané Pizzagate. No a teď je to asi měsíc nebo měsíc a půl. Po internetu, na YouTube a na Facebooku a různě běhají 2 videa. To první se jmenuje Pád kabaly,
má 10 dílů, najdete ho na YouTube a já asi přece jenom ho připravím do vysílání v audioformě, což je rozhodně lepší, než se na to ještě dívat. Já jsem nejprve to dělat nechtěla, protože jsem si říkala, víceméně tam jsou informace, které známe, o kterých víme, ale mezi tím to tak narostlo, tolik se rozrostla známost či běhla z toho videa, že to vypadá skutečně na záměrné vypuštění tohoto materiálu s cílem sestřelit americké státní elity, včetně hollywoodských umělců a podobně. No a druhým takovým dokumentem, který je také třaskavý, nicméně ne tak drastický jako Pád kabaly, je dokument s názvem Skutečná tvář Hollywoodu. Čili je to všechno přichystané, naplánované, naklepané jako řízek těsně před tím, než ho hodíte na pánev. Tak doufejme, že konečně už dojde nejen k odhalení, o těchto věcech se ví dlouho, ale že konečně už budou potrestáni ti, kteří tak činí. Jenom bych tady chtěla u toho podotknout, že rozhodně se nejedná o to, že by globálnímu prediktorovi jakákoliv z těch praktik nějak zvlášť vadila, ale co jim vadí, je to, že za prvé neznají absolutně míru ti, kdo to provozují, takže se ty informace dostávaly na veřejnost už dávno předtím, než začaly být takto cíleně vypouštěny. A za druhé jim vadí to, že ti, kteří jsou a byli a jsou jejich nástrojem, se nechtějí takto nabité či svěřené moci vzdát. A za třetí, globálnímu prediktorovi na amerických státních elitách vadí to, že si počínají takovým způsobem, který může zničit planetu Zem, nebo tedy planetu Zem asi ne, ale zničit celou civilizaci. A na rozdíl od amerických státních elit, globální prediktor chápe, že něco podobného sám nepřežije. Americké státní elity si myslí, že kdyby se rozpoutala například jaderná válka, takže si pár ročků počkají v některém ze svých luxusních bunkrů a potom budou si žít a vládnout celé zemi neomezeně. Globální prediktor chápe, že něco takového je nemožné a že pokud by došlo k restartu lidstva, takže sice by možná přežil, ale veškerou civilizaci by zase musel budovat od nuly. A navíc by nebylo vůbec jisté, jestli by lidstvo znovu, pokud by došlo k nějaké velké katastrofě, se dokázalo obrodit nebo obnovit, nebo jak to nazvat. Pojďme si dát alespoň špetku dobrých zpráv. Ta první je z Nové republiky, ale vyšla na vícerých serverech. Bill Gates dostal v Rusku padáka. Ruský prezident Vladimír Putin vykázal jak Billa Gatese, tak jeho společnost Microsoft ze země. Kromě toho byly oba subjekty zařazeny do kontrolního seznamu Federální bezpečnostní služby, a to kvůli obavám o bezpečnost a spolehlivost. S okamžitým účinkem začalo v Rusku odstraňování veškerého softwaru společnosti Microsoft. Mluvčí vlády Sergej Železňak uvedl, že Microsoft byl překvapen obviněním z monitorování milionů ruských občanů a občanů jiných zemí
prakticky v minutovém taktu. Zpráva zdůrazňuje obavy Ruska. Spojené státy, které se prezentují jako bašta demokracie, sledovaly prakticky v minutových intervalech desítky milionů občanů Ruska a dalších zemí. Do tohoto ošklivého příběhu jsou zapojeny všechny hlavní internetové společnosti, které byly založeny ve Spojených státech. A tyto společnosti působí na území naší země, uvedl mluvčí Kremlu. Zakladatel Microsoftu Bill Gates, který byl zařazen do kontrolního seznamu federálních bezpečnostních služeb FSB, byl také vyšetřován, aby byly přezkoumány jeho činnosti až do dalšího vyšetřování. Kreml vidí Billa Gatese na stejné černé listině jako USA milionáře George Soroshe, který byl vykázán z Ruska v roce 2015. Bloomberg informoval, že Artyom Jermolájev, šéf moskevské informační technologie, a ruský ministr komunikace Nikolaj Nikiforov uvedli, že Moskva nejprve nahradí Microsoft Exchange server a Outlook na tisících počítačích e-mailovým systémem vyvinutým ruskou společností Rostelekom PJSC. Příští rok bude na miliony systémů v Rusku nainstalován software vyvinutý společností New Cloud Technologies, dalším ruským poskytovatelem softwaru. Microsoft Office a Windows budou nahrazeny domácími verzemi, řekl Jermolájev. No tak o něčem takovém se nám může bohužel jenom zdát. Co se dá dělat? Jsme pouhou kolonií, ale přece jenom i u nás se dějí určité změny k lepšímu. Ta, o které budeme číst teď, je ze soudnictví. Již včera jsem vás informovala o novém předsedovi Nejvyššího soudu. No a zdá se, že pan předseda Petr Angyalossy má nabito ostrými. Když bude třeba, klidně použiju bič. Nový předseda Nejvyššího soudu přijel na motorce a vyděsil justiční rybník. Článek vyšel dnes na Parlamentních listech. České přísloví říká, že nové koště dobře mete, a nový předseda Nejvyššího soudu Petr Angyalossy ho hodlá beze zbytku naplnit. Jen dva dny po svém jmenování prohlásil, že nebude-li soud pracovat dobře, hodlá na své kolegy použít bič. Nový předseda Nejvyššího soudu býval mluvčím této instituce. Je prý také velkým fanouškem motocyklů značky Harley, což při jmenování zmínil i prezident Miloš Zeman. Při jízdě na motorce se prý rád kochá krajinou. Petr Angyalossy počítá s tím, že ve své funkci bude čelit kritice, je na to připraven a nebrání se debatě se svými kritiky, neboť si je vědom, že není neomylný, ale ku příkladu do personální politiky si prý nenechá mluvit. Ta je čistě v jeho kompetenci. Plánuje se sejít s ministryní spravedlnosti za hnutí ANO Marií Benešovou, aby s ní probral etický kodex, který připravuje. Já osobně si myslím, že jsem nikdy neměl problém s etikou a s tím, co si jako soudce mohu a nemohu dovolit. Na toto téma kromě trestního práva i přednáším na České a Slovenské justiční akademii. Také vycházím ze své předchozí praxe tiskového mluvčího. To téma je mi blízké a proto jsem se dostal do této pracovní skupiny jako vedoucí. Ale mohou nastat situace, kdy jiný soudce, který nemá takové zkušenosti jako já, i ve vztahu k médiím, se může dostat do situace, kdy si není jistý, zda je jeho chování ještě etické. Není to špatný počin, že tu etický kodex pro všechny bude.
byť si myslím, že většina soudců bez nějakého váhání přijala za svůj kodex, který vytvořila Soudcovská unie. Ale to reprezentuje asi jen třetina soudcovského stavu a pak to může vypadat, že se kodex vztahuje pouze na její členy. I my jsme si ale jejich dokument vzali jako základ, takže to není něco úplně nového a převratného, vysvětlil v rozhovoru pro server Česká justice. Jako šéf Nejvyššího soudu hodlá být přísný k sobě i ke kolegům. Já jsem člověk dosti důsledný, jsem přísný sám k sobě, takže pracovní výsledky jsou pro mě důležité a podstatné. Zaměřím se na pracovní výsledky celého Nejvyššího soudu a když bude potřeba, použiji i ten bič, abych docílil toho, že soud bude pracovat bezvadně. To samozřejmě neznamená, že se zaměřím jenom na Nejvyšší soud a nic okolo mě nebude zajímat, ale další věci přinese budoucnost. Také jsem trochu zapojen do legislativního procesu. Podílel jsem se na tvorbě nového trestního řádu. Měli jsme tu pracovní skupinu, kde jsme dávali dohromady některé pasáže. Doufejme, že tyto legislativní procesy budou pokračovat. Tak, vážení a milí přátelé, prozatím se zdá, že volba tohoto soudce byla opravdu volbou dobrou. A ještě jedna dobrá zpráva od nás. Ankara obvinila českou stranu z přepisování dějin. Článek je ze Sputniku z dneška. Ministerstvo zahraničí Turecka prudce zareagovalo na středeční usnesení Senátu České republiky ke genocidě Arménů. Horní komora českého parlamentu totiž odsoudila genocidu Arménů v roce 1915. Turecko zkritizovalo tento krok a označilo ho za projev přepisování dějin. Podle Ankary je přijetí tohoto rozhodnutí důsledkem sledování vlastních politických zájmů. V tuto středu čeští senátoři přijali usnesení, v němž odsoudili zločiny proti lidskosti spáchané nacisty během druhé světové války, stejně jako genocidu arménského národa v Osmanské říši v roce 1915. S návrhem přijmout toto usnesení přišel místopředseda senátu Milan Štěch. Obdobné stanovisko dříve vyjádřila i poslanecká sněmovna, a to v roce 2017. Český prezident Miloš Zeman také dával najevo, že považuje vyvražďování Arménů před 105 lety za genocidu. Na oficiální webové stránce tureckého ministerstva zahraničí byla zveřejněna zpráva, v níž Ankara oznámila své kritické stanovisko vůči výše zmíněnému usnesení českého senátu. Ve zprávě se uvádí, že turecká strana považuje toto rozhodnutí za bezdůvodné a zákeřné. Podle Ankary se jedná o situaci, kdy se historie stala nástrojem v rukou určitých politických skupin sledujících své vlastní zájmy, což je zcela nepřijatelné. Dále je ve zprávě vyjádřeno přesvědčení, že usnesení Senátu ČR není ničím jiným než snahou přepsat dějiny. V závěru zprávy je uvedeno, že turecká strana je obeznámena s prohlášením ministra zahraničí České republiky Tomáše Petříčka o tom, že toto usnesení není odrazem oficiální pozice české vlády. Aha, takže jsem se radovala trochu předčasně, ale alespoň něco. Podtitulek Otázka genocidy Arménů. Koncem 19. a začátkem 20. století docházelo v Osmanské říši pravidelně k pronásledování Arménů. Mimo jiné v roce 1915 bylo podle údajů některých historiků zavražděno přes 1,5 milionu představitelů tohoto národa.
Turecko již tradičně tato obvinění odmítá a velmi bolestivě reaguje na kritiku v této otázce. V Ankaře trvají na odmítnutí termínu genocida, pokud jde o události z roku 1915, a prohlašují, že jejich oběťmi byli jak Arméni, tak i Turci. Turecko vyzývá ke zřízení Mezinárodní komise historiků za účelem zkoumání archivních dokumentů a vypracování objektivního přístupu k událostem první světové války. Je možné, že toto souvisí i se současnou situací, s tím, jak Turecko koná, jednak s ohledem na Řecko a také v Libii. A prozatím je to prohlášení jenom našeho senátu. Nicméně ta otázka může být, domnívám se, kdykoliv zvednuta ze země a posloužit ve chvíli, kdy bude potřeba ve vztahu k Turecku. Mám na mysli na mezinárodní scéně. Je to jenom takový střípek, ale určitě je to přece jenom něco, alespoň trochu kladného. No a teď zpráva z dnešních Parlamentních listů, která jistě všechny potěší. Ministerstvo životního prostředí souhlasilo se stanovením dobývacího prostoru lithia. Ministerstvo životního prostředí v dubnu udělilo poslední potřebný souhlas se stanovením dobývacího prostoru pro těžbu lithia u Cínovce v Krušných horách. V rozhovoru pro dnešní Mladou frontu Dnes to řekl Ivo Pěkřímek, generální ředitel společnosti Severočeské doly, která většinově vlastní firmu Geomet, držící přednostní práva na průzkum a využití ložiska u Cínovce. V poloprovozních zkouškách se bude 2 roky zkoušet metoda získávání lithia z vytěženého materiálu, kterou má patentovanou inženýr z Vysoké školy chemicko-technologické v Praze. Souhlas se stanovením dobývacího prostoru Ministerstvo životního prostředí loni v létě neudělilo australské firmě European Metals Holdings EMH, která tehdy Geomet vlastnila. Letos v dubnu valná hromada EMH schválila prodej majoritního podílu v Geometu Severočeským dolům ze skupiny většinově státní energetické společnosti ČES. V dubnu ministerstvo životního prostředí souhlas udělilo. Zřejmě potřebovalo něco doložit, řekl Pěkřímek. Po souhlasu MŽP může začít řízení o stanovení dobývacího prostoru, po jehož dokončení žadatel získá oprávnění k těžbě na vymezeném území. Odbytištěm pro krušnohorské lithium by podle ČEZu mohly být baterie do elektromobilů či baterie systémů pro ukládání elektřiny. V Česku jsou podle odhadů asi 3% světových zdrojů tohoto alkalického kovu, naprostá většina na Cínovci, kde je jeho největší ložisko v Evropě. Pěkřímek také uvedl, že Severočeské doly si u firmy ČES jako investora projektu vyjednali 2 roky na provedení poloprovozních zkoušek. Při nich se bude ve zkušební peci ověřovat fungování laboratorní metody VŠHT pro získávání lithia, kterou má patentovanou inženýr Nguyen Hong Vu. A sakra, takže sice je to člověk z VŠHT, ale příliš české jméno nemá tedy. A která má mít menší dopad na životní prostředí než jiné používané postupy. Koncentrát s obsahem cinvalditu se při ní bude tavit při teplotách až 1700 stupňů Celsia, čímž se uvolní chloridy alkalických kovů, ze kterých se získává lithium, popsal Pěkřímek. VŠHT chce zkušební pec postavit s cementárenskými firmami, které mohou využít vedlejší produkt, jímž je slínek. Je tam natolik synergický efekt s partnery, že se s velkou pravděpodobností ČES ani nebude podílet na stavbě pece. Pec bude stát v příštím roce, kde to neřeknu,
doplnil šéf Severočeských dolů. Možnost těžby lithia v Česku se stala jedním z diskutovaných témat před parlamentními volbami v roce 2017. Bývalá vláda pod vedením ČSSD tehdy krátce před volbami podepsala s EMH memorandum o těžbě. Předloni v březnu Česko memorandum vypovědělo, premiér Andrej Babiš ho několikrát označil za nesmyslné a neplatné. Loni v červenci ČES oznámil, že prozkoumá možnosti těžby lithia u Cínovce. Severočeské doly pak letos na jaře získaly ve firmě Geomet podíl 51%. A já jenom připomenu, že Svobodné rádio bylo zřejmě první, kdo toto téma uchopil. Já jsem tehdy četla nějaké články, už nevím z kterého serveru, a tématu se velmi intenzivně věnoval i kolega Vladimír Kapal. No a na závěr si dáme článek pana Orákla 911, který má blog na WordPressu a velmi trefné postřehy často, a toto opravdu stojí za to. Už jsem říkal, nebo řekl, že Slovenské národní povstání 2, Římská 2, je politická nevyhnutelnost. Pokud ano, tak je to opakování, a to je zase matkou moudrosti. Opakováním je i další věc, a tou je obnova Československa, které bylo jedním z cílů prvního SNP. A je opravdu dost důvodů nejen k tomu, abychom pracovali na obnově Československa v nějaké nové, například federativní formě, ale i dotáhli SNP 2 do úspěšného konce. Proč jsem posedlý myšlenkou Slovenského národního povstání 2? Jde o důvody nejen z oblasti reálné, ale i denní politiky. A vzhledem k tomu, že záležitosti denní politiky začnu rozebírat v jiném odstavci, budu se věnovat reálné politice. Jsou totiž dva hlavní, vzájemně souvisící důvody pro to, abych byl pro obnovu Československa ve federativním uspořádání. Slovensko je příliš malá jednotka na to, aby existovala samostatně. Například za Tisa jsme byli přívěskem Třetí říše, která dodávala státní ideologii a podporovala světonázor spolu s ekonomikou. Byli jsme dodavatelé a teď jsme součástí Evropské unie, která má kořeny ve Třetí říši, a stejně tak jsme dodavateli pro tuto říši. To byl první bod. A druhý, pokud neobnovíme Českou a Slovenskou federativní republiku, tak se obnoví v nové formě Rakousko-Uhersko, které bylo žalářem národů, a to by zase bylo v dlouhodobém horizontu katastrofou pro všechny zúčastněné národy. Zkrátka, pokud máme všichni přežít jako národy, nemyslím jen naše bratské národy, má na mysli Čechy a Slováky, tak musíme obnovit nejprve ČSFR a potom na jeho základě Velkou Moravu. Podtitulek: a co jsou otázky denní politiky? Nuže, Matovičova vláda je pro Slovensko a jeho ekonomiku katastrofou a mnoho lidí už začíná šípit, že zvolení usvědčeného klamára, čili lháře, daňového podvodníka a podle všeho i psychopata neochotného nést odpovědnost, nebyl právě nejlepší nápad. Situace ale začne být opravdu horká, když ekonomika začne padat, což podle Pellegriniho i mně hrozí cirka za 2 týdny. A za měsíc, dva se ekonomika začne totálně sypat. To
Toto ale bohužel Matovičovu vládu nevymění. Spíš přiměje Matoviče zavést drakonická a protiprávní, protiústavní opatření, která nezaváděl ani Tiso, který žehnal nacistům, co vypálili slovenské dědiny. Jenže jsou tu dvě související věci. Jakmile začne padat ekonomika, začnou se kazit i obchody oligarchů, kteří si rychle uvědomí, že jsou poměrně mastné sousto pro zahraničí. Matovič a jeho vláda je bezvládná, to znamená, není schopná řešit to, na co ho slovenští oligarchové, kteří neměli v lásce Fica, dosadili. Zkrátka, nezbývá nic jiného, než odevzdat vládu Pellegrinimu, který podle všeho bude v jednom balíčku s Ficem. S pozdravem Orákl 911 PS. Pro ty, kteří to nechápou, oligarchové chtějí krávu jen dojit a Fico jim řekl, že je třeba tu krávu i krmit. To je jasné z Ficovy politiky. Fica kvůli tomu chtějí vyštípat z vedení Smeru, v závorce prohlášení členů z Banské Bystrice a Rašiho, přičemž si myslí, že Pellegrini od nich nebude chtít, aby v uvozovkách krmili tu krávu. Na Slovensku je situace opravdu složitá a také dost neutěšená. Ono tedy upřímně řečeno, kde není, nebo kde je ta situace jednoduchá, přehledná a v pořádku, asi v současné době téměř nikde na světě, nebo vůbec nikde na celém světě. Ale já jsem ten článek vybrala hlavně proto, že absolutně souhlasím s panem Oráklem v tom, že pokud nechceme, aby naše národy, Češi, Moravané a Slezané a naši slovenští bratři, tak aby naše národy nezanikly, aby nezanikla naše státnost, jak naše česká, tak slovenská, tak je potřeba se spojit. Myslím si, že Rakousko-Uhersko, tak jak je připravováno, je to jedna z variant možného budoucího vývoje. Myslím si, že by tentokrát to pro nás byl definitivní konec. Samozřejmě by se to nestalo ze dne na den, ale přišly by velmi krušné časy a bylo by nesmírně obtížné se z toho klinče opět dostávat. Otázkou je, jak dalece je spojení našich dvou zemiček reálné, ale myslím si, že je to jediná cesta, jak se dostat z této doslova smrtící situace, protože přátelé, logicky vzato a podívejte se na to, co se děje, jak jedou Maďaři, jak jsou podporováni, o Rakousku ani nemluvě, tak si asi dokážeme představit, jaké postavení bychom v rámci nejprve V4 nebo V4+, posléze Rakousko-Uherska nebo Uhersko-Rakouska měli. Nejprve postavení otroků a za pár desetiletí nebo za 100 let by o nás nikdo nevěděl. Myslím si, že i když jako národy jsme udělali chyby, jako národy i jako lidé, tak ale to si přece jenom nezasloužíme a jak Češi, Moravané a Slezané, tak i Slováci mají mnoho pozitivních vlastností, mnoho jedinečného tyto národy mají v sobě, nebo máme v sobě, co stojí za to, aby se na planetě Zemi zachovalo. Tak doufejme, že se to i podaří. Vážení a milí, já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji krásný večer a těším se s vámi naslyšenou opět v příštím týdnu. Užijte si víkend.